Strana 16, cvičení 4, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda jsou tvrzení pravdivá. Úkoly řešte pomocí odhadu. Dobře. 100 násobek čísla 21 856 143 je větší než 1 miliarda. 100 000. násobek násobím. Stem, když násobím stem připisují dvě nuly, takže tady bude jedna trojice, tady bude další trojice, tady bude další trojice, 2 miliardy 185 milionů 614 300 uh, větší než, no to je, tohle 2 miliardy větší než 1 miliarda stoprocentně, ano podíl čísel 4 miliony 826 320 a 112. Takže podíl. Podíl znamená dělit. 112 jako dělit. Stem, dvě nuly pryč, je menší než číslo 48 263. Jo, to je jako kdybych, tohle by bylo stem, a tady je malinko větší číslo, než jo, zaokrouhloval jsem dolů. To znamená, že ty díly budou menší, než když uh, dělím stem, jo? No, tak to bych bral taky, ano, bude to menší. Tak teď jsem teda sám zvědav. Dobrý odhad jsem měl. Zkuste si vymýšlet ještě podobné úlohy.